Takže čau lidi, já vás vítám u mojeho prvního videa, druhého videa teda, protože za chvíli už vydám, ne, za chvíli už budu mít vydané video Zmije obecná, našli jsme zmii. Opravdu bylo to velmi nepříjemné, když jsem zjistil, že opravdu tam jsou zmije, takže mě vždycky mě fascinovaly velmi, velmi plazy, akorát, že když jsem ze úžovek obojkových, já jakože včetně hadě, myslím úžovky obojkové, ne, třeba ty jedovaté, třeba kobra, nebo zmije nějaká, či anakonda, ale úžovky byly neškodné. Nikdy jsem nebyl kousnut nějakým hadem, nikdy jsem nebyl kousnut nějakou ještěrkou, no chtěl bych vidět, jak by mě ještěrka kousla. Dobře, ale vždycky jsem měl rád hady, ale teďka se to asi změní, protože ten zážitek ze zmií jsem se opravdu posral při něm. Tak jako, já nevím, že to ze strany, ale fakt jako já už asi budu mít fobii z těch hadů. Opravdu bylo to velmi nepříjemný zážitek, když vlastně zjistíte, že tam je zmije. Byl jsem tam se svojima kamarádama a prostě jsme si říkali, kamo, dneska musíme na nějakého hada. Našli jsme jednoho, to jsme ještě nešli cestou k té přehradě, ale hledali jsme u potoku. Nic jsme nenašli, jeli jsme k našemu hřišti, takovému u školky takové. A našli jsme slepíše, takovej hnědej, ale bohužel už byl přejet tady kámošem, trošku samozřejmě, že mladším než já. A pak zařval, že no tak jsem ho odvezl takhle v ruce. Normálně prostě úplně odporné to bylo. Jsem ho odnesl takhle se třepám a já jsem s tím jel na kolene, takhle se lalalala, dobrý. A takhle se třepal, když jsem s ním jel, pak jsem s ním dojel sem, stejně to neuvidíte, a bohužel byl mrtvej. Možná ho vám teďka můžu ukázat, jenom chvíli počkejte, musím tam jenom dojít. Ale jako opravdu, nevěděl jsem, že zrovna najdeme takového hada a zrovna na takovém místě, dívejte, tady je, samozřejmě, že je mrtvej. Ty nebude načáčet. Vidíte? Už je mrtvej samozřejmě takový. Jo, opravdu. Je to velmi nepříjemné, když vlastně zjistíte, že jste se sebou tahali hada v ruce a pak vlastně chcípne. Nebo jako, on byl totiž přejetý, proto chcípne. A tohleto už bude asi pro tohleto video všechno. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like a odběr. A